Já nevím, jestli natáčím. Já možná vůbec ne, jo, možná vůbec nenatáčím. Ty vole, on mě někam utíká. Co teď? Mám to zmáčknout zase? Honey. Už jste tam oba. Co tam? To jsou nervy. To jsou nervy. Honey. Dobrý. Jo? Už to točím. Ale nic Vladí, já nic nepřibližuju. Budete tam oba. Aby mě neutekl ze záběru. Neutíkej, lásko, ze záběru. Ano. Prej nuda. Hodný. Tak. Nenatáčel. A skočí si. No vidíš, že to jde. Tady mu to jde. Tak tam ty. A teď? Já mu přeju, aby to nepokazil. Hop. A vidíš. To je dálka. Asi jo, tomu jde líp, když se odrazí z dálky.